Gratulace k vítězství, můžu poprosit o krátké zhodnocení zápasu. Tak myslím si, že jsme do utkání dobře vstoupili, na soupeře jsme vletěli a kdybychom přidali ještě nějaké góly v první třetině, tak už jsme to mohli víceméně rozhodnout tam a ke konci zápasu mi přišlo, že už soupeř odcházel a bylo to takové volnější. Když jste v první třetině v jejím závěru dostali gól na 4-2, neměli jste trošičku obavy, že by zase mohlo přijít takové to vyrovnání soupeře, které je v posledních zápasech takovou tradicí? Určitě ne. Já si myslím, já jsem ten gól ani neviděl, jak tam padl, ale myslím si, že jsme měli celý zápas herní převahu, již dost šancí na to, aby jsme ten zápas vládli. Nepřekvapil vás Hrodín svým výkonem? Na to, že je to třetí tým tabulky, tak výsledek 7-2 je hodně přesvědčivý. Tak je vysoký, ale tam jsme vyhráli taky tuším 6-2. První zápas doma jsme taky tady zvládli s přehledem, takže já si myslím, že ten soupeř nám sedí. Spíš nám sedí ti soupeři, kteří chcou hrát hokej, než ti, co to řežou. Vás osobně byl dneska plný led, myslím, že jste odehráli jeden z nejlepších zápasů. Tak základ byla dobrá rozcvička a hlavně mi pomohl můj osobní mentor Miloš Hladký, kterého tímto zdravím. A jeho proceduru a kůru si nechám zatím pro sebe. Poslední otázka, v sobotu zajíždíte do Přerova, těšíte se na derby? Určitě, tak jelikož za Přerov hraje spousta mých bývalých spoluhráčů a kamarádů, tak určitě to bude vyhecované i díky ním a samozřejmě výborná kulisa. Doufám, že vyhrajem za 3 body nejlépe a budeme se držet dál vepředu tabulky. Davide, díky, ať se daří dál. Jo, taky děkuji.